Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování z hry Transport Fever. Tak, dáme si zase načít zhru. Máme pokračovat, jinak děkuju za komentáře, hlavně Jirkovi a mi tam ještě hodně píše sakra, Jaromírovi Kopřivovi za nápady, podměty, co já jak dělat. Oba dva jste si celkem shodli, abych zbytečně nedělal letadla, letiště na takhle malinkatý mapě a hlavně ani ještě to moc nevynáší. Takže dobrá, počkáme zhruba takých 50 let třeba, než si tam trochu rozjedeme to MHDčko, autobusové spojení mezi městama a uvidíme. Takže místo, já jsem dělal dneska letadla, ale tyhle dva kluci mě poradili, abych to nedělal, že to je zbytečný fakt. Je to stejně z toho ani takový lové. Tak si postavíme další loďku, zkusíme zvednout výtěžnost. Tadyhle na tomhle, na téhle naší ropě. On je nějakých teďka kolik? 200 limit, jo? Kdybych to chtěl zvednout, aby jsme se třeba dostali na nějakých 400, pak 800. Ale obávám se, že tohleto městečko, Temakula, to je úplně zásobený na brutál. Chtělo by to sem dovážet i jinačí věci. Jo. Takže já sem hodím ještě jeden vlak, který bude tadyhle a měli by se jakoby míjet mezi sebou. Takže koupíme si vláček, penízků máme relativně dost, myslím. Jo, my jsme bez dluhu a 11 míčů do plusu, což je hezky pěkný. Co ono tam jezdí za lokomitu? Tam jezdí... Musím tam dát stejný vláček. Aby se mi nepotkávali. Mikado. Že potřebujeme tohle Mikado, to je 80, to jezdí 97, jo, ale ono je za 8 míčů, tak děkuju, nechci. To nám stačí doopravit tohle naše Mikado malinkatý. Koupíme si Mikádičko a kolik, aby jsme to nějak vyhypovali. Necháme zase automatiku. 3, dáme 4 na začátek. Uvidíme, jestli to bude fajnový, zaradíme ten na stejnou trasu. To byla co, 10, ta šedivá, ona moc není, i kde je ten vlak, odjel už? Jo, to by mohlo být. Že by tam mohla být mezi nima mezera. Tak vyjeď, ať jste aspoň v půlce. Jo, to zhruba tak bude vycházet, on se tady vyšolichá ven, takže tohle to bychom měli nastavený, řetězovku tady vypnu, nechceme nic. Tohle si nechám tady v rohu, potřebuji vědět, jestli nám to vidí na těch 400. Na kolik jede tady ten dolejšek? Ten jede na 200. Jemu zvedneme limit tak, oni to odvážejí sem. Tady je to na pódu. A palivo nám vozej sem. Chtěl by to palivo ještě rozvejít do dalších. Do Washingtonu nám to vozej tady ze zdola. Ano, tady nám docela i zbývá. Možná linka Washington. Oni tam toho moc nevozej. Kam oni to odvážejí? Trasa 77. Na 11. Ukaž mi se trasa 11. Trasa 11. Ano, to je hrozně daleko. Tuhle tu bych chtěl zredukovat. Pomoct tady ještě jednou lodí. Aby ty kluci vozili jenom palivo do toho Washingtonu a netrajdali s tím až zase na zpátek. Takže mě napadlo, že kdybychom zvedli tenhle most, ten zbouráme, jsou tam naše dvě auta, ale to je jedno, to zbouráme. Tady bychom dali dok a tam oni by vozili jenom to palivo, by pendlovali jenom na tyhle ty malý krátké vzdálenosti a tady by nám možná mohla taky stoupnout produkce. A nebo to nechat, že by to vozili jenom sem a tahali by to lodi a nemuseli bychom zbytečně, ono je to fakt dálka, no. Toť otázka. Možná na začátek zkusíme tuhle tu jedenáctku jenom zredukovat, aby nám jezdila sem, jako trasa číslo 1. Udělat z 11 trasu číslo 1. Takže všechny kluky bychom poslali asi do depa, nebo je kompletně střelili. A trasu číslo 1 bychom posílili. Ale tady máme koníka, tak to musíme střelit, tady straší zbytečně.
Co bude lepší? Když budou pendlovat tady a já tady to zvednu. Uděláme dvě trasy. Máme dříví. Jsme mohli možná pomoct i dalším dřevem, že by to vozilo rovnou sem, nemuseli to tahat tou károu. To bude takový lodní díl. Co mám ještě tady nahoře? No je další městečko. Já jsem by někdo musel dovážet obilí, na který je plný lauter nic. Tady mají požadavky kamen a vyráběli by nám stavební materiál. Tím by se mohlo vyhypovat tamhle to město. A kamen je nejbližší, ale... Kamen máme asi jenom dole, že? To je uhlí, nikdo nechce. Máme jediný kamen, ten je akorát tady dole. Jinde kamen není. To je jedno. Pojďme to zkusit takhle. Tady se rozšíříme silničku. Stačí obyčejná 60. Nenavazovat nikam sem. K tomu připlácneme to. Tohle je vodní depo. Doufám, že to bude splavný. Kolize. Takhle je to splavný. Tak, to bychom měli umístěný. Teďka tu 11 teda zredukujeme, dáme si sem pro autíčka, který tady budou jenom pendlovat. Silniční depíčko. Máme jenom překladiště. Nám bude stačit tohle malý. Prostě jen na složení a vyložení nákladu. Clarksville zápas zůstane, nepojede tam, ale pojede sem. Tady by pendloval s tou ropou. Tady odsaď by nám vyjela loď. Tady potřebujeme ale zrušit tenhle ten mosteček. Tady potřebujeme, sakra, neříkej, že to tam... Tady to jde. Tady by to odpráskoly ty baráky, to se mi nechce. No, zkusíme to bez toho. Tak. Splavnou oblast nemáme, teď jo, teď tam projede, to by mělo být v pohodě, zvýší se to, když tam změníme tuhle tu kokotinu. Ani moc ne. Máme betonové, co? Sakra to zrušil. Tak opačně to napojíme a zvedneme zase. Zelený to je, projet by tam měli. Ne, dáme normální. Most je napojený, akorát tady si máčkneme kouzelnou vůlku a uděláme tady z toho stejnou trasu, tak se nám to nemíchá. Já si sem hodím asi jedno depo pro lodičky, aby jela rovnou tady odsaď. To tady zrovna ouský. OK. Koupíme si novou loď. Tak, pojďme se na to podívat, co tady přibylo. My máme asi teďka tuhletu, že? Ta jede 25, toto je na cestující, my potřebujeme toto. Tuhletu automatiku, aby vozila, a my potřebujeme asi, aby vozila jenom... Necháme jí standard asi zatím, než tak změnit jí můžeme vždycky, hodíme jí do depa. Takže jednu si koupíme, jak jsme to s prachama, hezky pěkně zatím. A zařadit na novou trasu. Tady. Naložit plný náklad. A pojede až s tím dolů. Bude pomáhat týhle druhý lodi. Vám, že to bude fungovat, jo. Pojedeš sem. Tak. A já potřebuji zredukovat trasu číslo 11, protože tam by jezdil strašně moc aut. A to se mi nechce. Vydělávali hezký prachy, jako. Jo, to je pěkný, jako.
že já je teďka střelím. A na trasu 11 koupíme nový vozidla. Je to malý kousek, myslím, že by tam mohly stačit dvě, tři. Potřeba, aby vozili jenom surovou ropu, aby tam netáhli nějaký nesmysl. Tak, surová ropa. Na 11. trasu. Tam bychom měli, tam ty všichni se prodají. Tím nám tady zůstane i kolik jezdí na jedničkový trase. Tam nám jezdí, ale ty jsou krutě v mínusu, takže potřebujeme tuto tu linku skoro úplně vyloučit. Zatím ji necháme, budeme ji dotovat. Ještě mi ukáž trasu číslo 2, co to je. To nám taky nějak brutálně prodělává. Aha. A tady produkci máme, ale. Oni tady i vyrábějí. Ale hrozně málo tady. Tohle to, tohle moc nejde. Tak, to bychom měli zase připravený. A potřebujeme možná udělat ještě jednu trasu. Semle, aby mi sem vozili taky do toho nákupního centra. Jak já říkám, ten Sejra. Nákupní centra jsou... jsou modrý. A že nikam semle prdnem k nákupáku jedno depíčko. Tak, trochu zarotujem. Dosah to má pěkný, nebo bychom zrušili tuhle silnici. Tak. By to tady nemuselo ničit. Obsáhneme i zelenou oblast, což jsou obytní, ty jsou nám na nic. Tak a zřídíme tady novou úplně trasu. A ty by vozili jenom... jsem to říkal, že to je tu suroviny, že jo? Nevím, 3, 4 auta. 5. A ty by jeli zařadit na trasu. Úplně nová. Jeli by sem. A dovezou to tady do toho města. Plus bychom mohli udělat další trasu. Protože sem vozíme suroviny. Ale nevozíme sem žádný třeba palivo nebo stavební materiál. My jsme mohli udělat ještě jednu dlouhou trasu. Tady z našeho depíčka. Ale tady nám starší auto, teda koníčky. Tam jsme mohli koupit taky zhruba 5 aut. To sice už na velkou dálku, ale a ty by vozili jenom palivo. My netáhli nic jiného. Všechny hodíme do plamínku. Nová trasa. Pereš sem. A dovezeš to, tady potřebujeme nový, novou čtvrt, protože bych řekl, že to tamhle nezasahuje. Možná jo. Ukaž, když si tam cvaknu, mohlo to tam mít dosah nebo ne? Do toho žlutýho nemělo. Takže sem do průmyslu musíme hodit nový. Tak, do průmyslu, průmysl ano, palivo, přidat nádraží. Super. No a já to jdu pustit a doufám, že to nějak plus minus bude fungovat. Takže na letadla zatím pečem. Možná bychom se tady odsaď mohli z obytního udělat vlak, ale já myslím, že to je rychlejší tím autobusem. Ale tady máme pořád tuhle blbou cestu, tak ji tady ještě opravíme, když to máme zastavený. A je tam stovkovou, ať to tady frčí, protože to tady docela využívají. To zbouráme a napojíme to na novo. Super, tady to dáme kouzelnou hůlkou, ať to v pohodě. Jo, a tady dovolní do města si hezky zajedou. Tady to je hodně využívaná, frekventovaná, tímto rovnou upgrade. Jsou spokojený. Tady jezdí taky jak blázni.
S krátkou asi nikdo nejezdí, ale pak jezdí tady tudy. I tam rovnou dáme stovečku čtyřproudovou. 9000. Všechny tyhle naše hlavní tahy hodíme hezky pěkně do novýho. Tudy jezděj. A oni se tady už možná sami obnovujou. Dám jim to komplet takhle celý. Tady nám stačí obyčejná 80, to tam je, tam zase nepotřebujeme žádnou obrovskou rychlost. No a to bychom měli asi. Snad jsem na nic nezapomněl, co mě teď rychle napadlo, že uděláme. Já potřebuji se ještě podívat, kdo vozí sem dolů v obilí. Že tady mají požadavek dvakrát klasy. Co sem jezdí za trasu? Tak, podle barvy to vypadá zelená, tmavě zelená. A ty jedou pryč, ale... Škoda, že na to nejde cvaknout, na tu barevnou ikonku, co to je za trasu rovnou. Světlonce zelená. Tady sem jezdí tato. Ta je úplně prázdná, na tom není žádný auto. Pak jede tadleta. A pak tam máme světlonce modrou. Jo, to jsou ty autíčka, ty jezdí ze zdola, tu můžeme rovnou zavřít. Tamhle zelenou máme světlonce, tuhle tu zelenou a to by měla být kompaka. Ne, tak to je u jedné trasy jsme to netrefili. Že tuhle máme v pohodě, ale tu zelenou jsme netrefili. Chci tady být ještě jiná zelená. To je tato. Taky ne. No, tak jsem barvoslepej nebo ne? Jiná zelená, takováhle pěkná, hezká tady není. 13, 12, já otevřu všechny zelený a budu to pak zavírat asi. Ani jedna z těch zelených to není. Není to 13, 12 ani 33. 13, 12, 33. 13, 12, 33. Tyve, prostě nevím, co to je za barvu. Jo, ona tam je, ale neukazuje se přes ní. Toto je v pořádku, a pak je to teda... Tohle jde pryč. Teďka 13 nebo 32. Takže je to 12. Tak, to by měl být komplet. Ty kráso, co tohle to je za bláznivou trasu, ta 13. Jasně, to je z toho obilí. A na té 13 ale nikdo nejezdí, takže jim tam dolů nikdo nedává žádný obilí. Kolik jezdí aut na 13? Pár jenom, a ty prodělávají hrozný peníze, protože to fakt tahají z dálky. Nějaký auta tam jsou, takže něco dovejs musí. A tak si pomůžeme ještě u tohletoho druhýho. Doufám, že tohle pak moc neveme tu produkci, jo. No, uvidíme. Uvidíme, jak jsme to rozehráli v příštím díle, jak se nám bude dařit. Možná tady já bych to vzal vlakem, možná. Jsem to dovezli. No by to na pěkný vlakáč možná. Tady uděláme zkratku, zkusíme to prdnout zatím takto. Třeba tam dovážet víc z toho plastu. ...31 to je úplně stejný, to potřebuji trochu oddělit. Možná, aby byly co nejblíž. Tak. Hodíme si sem teda depíčko k tomu.
Potřebuji si vozil jenom obilí, ale nic jiného. Pouze obilí. Koupit, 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 koupit. Nová trasa, plný náklad, ty tady budete čekat prostě hoši, dokud se to nenaplní a dovezete to sem do dědiny. Tak ukáž mi, jak je cesta blbě. On se chce vracet, pojede ze zora dolů, jede dobře docela, pojede po té 4 proudovce. Tak, já to jdu pustit. Takhle potřebujeme zvýšit tu produkci, hlavně doufám, že nám teda stoupne. Vidíme, jak to tam budeme, potřebuji tam 400. Vlaky se mi tady snad srážet nebudou. Jo, jezdí víceméně, vypadá to, že jdu proti sobě skoro. Takže pojď, 160 produkce, to je málo. Necháme si to ve okýnku. Se potřebuji pojít taky na tohleto. Nikdo nechce tam nic vozit. To je do jedničky, to je dolů. Potřebuji, prosím vás, dejte to do té 34. Já opustím snad, aby si to poprvé projel. Jsme tady zbytečně neblbli. Tyjo, jestli se tam otočí s tou lodí, šéfe. Tyjo, má to jen tak tak, ale... Ale to si nechám taky otevřený, potřebuji do trasy 34, nebo co to je. Zajímavé, že nám stoupá nám produkce, nebo nejsme tam to zrušili. Si taky necháme, to nás enormně zajímá, ale tady nám to nějak klesá. Oni možná ještě neudělali žádný okruh. Kdo tady nechce rád obilí? Třeba byste mi tady kluky naložili trošku. Báje, pustím. A to zase pustím. Tady nám se nám tomu asi ten tah moc nepoved. Jo, poved, ne, nepoved, 144, nedokážu se dostat přes tu 200. Teď nám to chvilkujka bude stagnovat, protože tady odsaď není odbyt, že jo. Tady jsme málem udělali chybu a ty vozíš jenom palivo. Tady nám chybí jedna věc, na kterou jsem úplně zapomněl. Palivo. Ty budete jezdit jenom do Washingtonu. Nová trasa, palivo, pojedeš sem jenom. Potřebujeme to tady zvýšit, tu žlutou zónu. Žlutá zóna tam je, to jsme se trefili. ...176, výborně, pojďme nahoru. To tady vypadá ze dřevem. Tady to moc vydat zatím nechtějí. Aut nám se ale jezdí dost, ale 182. Zůstává tam něco, když odjede? Zůstává více méně. Pojď, teď tam napiš, že budeme zvyšovat výrobu. Kolik tenhle toho si chci taky na něj podívat, jestli jede plnou aspoň. Tohle asi fungovat nebude. Oni to nechtějí tahat sem do té strany. Počkám, až poprvé přijede ještě loď. Tady je taky odsekneme, jestli to náhodou nebylo tím. Sakra, klesá to, to je špatný.
Mě asi budou prv. Co tohle ten kůň tady pořád je? Co to je? Co vozíš? 16, ukaž mi to. Ukaž mi sakra, co to je za trasu. Říkej, že tenhle ta 16, hele, tady se to zvedlo. Říkej mi, že tahle 16 vozí ty ocel, no jasně. Tak to hezky do depa. Musíme se pojít na 16 tráť, to se mi nelíbí, potřebujeme jí změnit. Jsou koně, aha. Takže to stopneme, kompletní prodáme. A dáme si tady depíčko. Všechno prodat, koupit. A vy budete táhat jenom ocel. Ocel. Co jsem říkal, že to je za trasu? 16, že jo? Ještě si to zkontrolu pro jistotu. Jo, to je 16, to je v pohodě. OK. Nová flotila, koně prodáme. Ale nám to klesá, tam to prostě nechtějí navýšit. A je, co přišlo? Nový letadílko, to zatím nechcem, to je v pohodě. Tyhle můžeme vypnout. To nabere jenom 15 paliva, no. To je sakra, pojďte, dáme 200, dáme to tam. Přece musí fungovat tenhle ten nápad můj. Jak jsou daleko od sebe? Jsou v půlce. Vychází to zhruba na půlku, to jsme neudělali špatně, si myslím. Ale tady mi to nikdo nechce tahat. Semhle nikdo nechce jezdit. Tak ho pošlem do depa a dáme ho na... Dáme ho na jedničkou trasu. Tím pomáhá tady, tady bude stačit jedno auto asi. Tak přejď další, já ti tam prdnu taky. Necháme jenom dvě auta, aby jezdili na týletní. Ale 196. Napiš tam zvýšení naplánováno, pojď, teď na to máme. Ale samo to zatím nefunguje. Hromadí se to tady dole? Hromadí. Aspoň si to hezky všechno naloží, ale to jde až nahoru, co? Tyve, dobře, to sem ládu, jo, 108. Když tak ji přesměrujeme, no. Za 4 měsíce naplánováno zvýšení. Jo, baby, vyšlo to snad. Doufám, že to vydrží. A tady to asi hold budeme se přesměrovat, že tenhle tah s tou lodí na stranu asi nevyšel, oni to spíš dolů tahají do toho města. Tak, tohle nám tady jezdí úplně na prázdno. Ale nám to moc nestojí, to stojí 100 000 za rok, to je úplně na pohodu. Za 2 měsíce naplánováno zvýšení. Pojď, dej mi tam i něco na tu druhou trasu. Nechce, prostě nechce. Tohle fungovat asi nebude. Takže tohle depo je tady úplně zbytečný, oni ho nechtějí využít, oni to radši tahají sem dolů. Tady se to koupí. Tak počkej, já to tady ještě doupravím. Hm.
Super, jsme na 400. Ty jo, nový autíčka. Wow. Takže tohle jednu lodičku musíme zrušit. Která to je? To je ta, co vydělává. To je ta, co vydělává. Tohle je ta, co prodělává. Takže tu zrušíme, dáme ji na jinačí trasu. Hodíme ji, pošleme ji do depa a bude prostě pendlovat jenom tadyhle. Že tyhle ty Maďaři sem nic vozit nechtějí. Ježíš, já vím, proč sem nikdo nic nechce vozit. Pojďte, co tady máme za chybu. Já jsem tam dal na lidi. Já tam dal na lidi, že to bude vozit, proto. Tohle tam mělo být. Pak to bude fungovat. Otočí. Nejde. Teď to určitě bude fungovat. Výborně, tady jsme na 384, to je výborně, výborně úplně. To se nám povedlo. Ještě uvidíme tohleto a chvilinku počkáme, jestli to vyjde nebo ne. To jedno auto by to obsloužilo úplně bez problémů, si myslím. Tohle se mi líbí, to se nám povedlo, to je fajn. Že tohle můžeme zasnout, možná příště bychom mohli dělat 800 produkci, ale tak příště. Ale tady to se mi nelíbí. Využití trasy ne? Proč je využití trasy ne? Je druhá loď. On to nechce převážet? On to sem vozí, ale málo. Potřebujeme jedno auto sem koupit ještě. Sem koupíme rovnou tohle ropný, jedno nový. To je šesková trasa. Tamhle nám to krutě kleslo a nemáme využití trasy vůbec. Využití trasy máme, ale lidi. Prostě vidím. Vidíme, poslali jsme tam nový fáro. Já to potom nechám mimo kameru trochu běžet a uvidím, jak nám to bude vycházet. Tahle ta loď je tady hrozně zmatená. Vše využití trasy je ano. Tak uvidíme. Uvidíme, co jsme z toho teďka vykoumali. To je pro trasu číslo 1. No, dobrý lidi, tak jo, máme 23 milionů, o 10 jsme si povýšili, tady jsme udělali hezký hyperlop. Jezdí nám tady už dvě auta, tady nám to taky solidně jede. Myslím, že by to mělo být bez problémů, tak akorát nám to nějak docela brzdí, ne? Tak jo, mějte se krásně a... Mějte se krásně, prosím, proč to se nechceš vozit? To tam prostě nedá a nedá, tyjo. Žádné snížení ani nebylo, takže v pohodě, nějak jsme to opravili. Uvidíme.